Tohle je nejvíc nenaváděná holka na českém internetu momentálně. A toto je nejvíc podporovaná holka momentálně na českém internetu. A ke všemu je jí pouze 11 let. Co se tu děje? Proč tomu tak je? A proč je takový výbuch všude na sociálních sítích? Od toho, co byla korona, nic takového se nestalo. Ale všichni teď reagují, obrovský tvůrci, všechno na tohle. Tak si to zhrneme dokupy, řekneme, co se děje a jdeme rovnou na video. OK, já jsem Honza, vítám tě u dnešního videa. Sice nerad děláme reakce, nebo jako na tomhle kanále se nenachází, ale tohle jsem si prostě musel všimnout a přijde mi to za první nechutný od těch lidí, co udělali, za druhý ty holce chci vyjádřit za první podporu a za druhý lidi rozšířují strašní dezinformace a musíme si teda, chci vám tady objasnit, co se stalo, jak to přesně bylo a nějaký prostě takovýhle věci zákulisí. Pokud se ti tenhle koncept videí bude líbit, budu rád za like, odběr, zvoneček a jdeme na to. Jak říkám, na začátku jsem tohle video už vůbec nechtěl točit, protože za prvý nejsem reakční kanál, za druhý tohle téma YouTube bude brát bez tak, jakože to rozšířu, takže mě za to může nějak postihnout. Takže budu rád fakt, jestli budete sdílet dál a podobně, protože třeba YouTube tohle video může srazit, či ostatní moje videa, doufám, že se nestane, ale může říct, že podporu násilí a podobně a to je prostě není v podmínkách jako správný. Či děti podporují, protože všem těm lidem, o kterých dneska budeme mluvit, je pod 18 let. OK, tak tuhle holku jste už asi zaznamenali. Momentálně strašně podporované, když tady koukneme v komentářích, když to projedete, tak vidíte, držte, spoustu prostě podpory. A proč všechno tohle se stalo? Stalo se to tím, že tahle malá holka, takže nějaký infoní, je to Andrejka, je jí momentálně 11 let a tenhle výbuch na Instagramu se jí stal díky jedné události, která je velmi smutná a stala se na Slovensku, přímo v Bratislavi a musím říci, že tahle událost je až zaskakující, jak to někoho napadne, ale k tomu se ještě dostaneme. Pak tady máme druhou, tohle je naopak nejvíc nenáviděná osoba, jak tady projedete komenty, vidíte, tady vám třeba hodím od nějakých známějších tvůrců, který mají verified, co na to píšou. To není úplně kladná záležitost. A proč teda všechno tohle je? Takže tahle Andrejka, který bylo 11 let, měla údajně jako kamarády tohodle 15-letýho, 16-letý kamarády prostě ve věku 14 až 16 let, to většinou jsou kamarádi a prostě šlipí. Jakoby správně by neměl mít ani alkohol, ale buďme k sobě upřímní. V dnešní době tyjo, už 13-letý děcka mají alkohol, ale je to smutný. Tak tahle holka šla takhle do areálu, kde šli teda společně pít s těma jejíma kamarádama, který byli teda o pár let starší a stal se tam dost incident. Tento incident šlo o to, že schodila kofolu, co vypovídala a za to ty kamarádi, její kamarádi, chápeme se, tak jí prostě zbyli. A ještě byli tak hloupí, že to začali natáčet na TikTok, takže to bylo ještě uveřejněné na TikToku a všechno tohle se natočilo a televize to předala do širšího publika. Je to úplně hnus, doslova tam mlátili jí, svlíkali jí, fotili. Každopádně já prostě nechápu, jak vás může napadnout, že je to dobrý nápad. Tý holce je 11, celý život měla před sebou, má před sebou, celý život. A vy jste úplně mimo a začali jste jí být, lít do ní alkohol. Svlíkli jste jí, fotili jste jí, natáčeli u toho, nechali jí ležet slečenou na ulici. Vy jste asi úplný pí***. To jinak nejde prostě říct, omlouvám se, ale to fakt nejde říct upřímně. Nepřeju nikomu nic zlýho, ale doufám, že vás dostihne ta karma, protože tohle je tak hnusný. Nedokážu si představit, že tohle by se mi v 11 stalo a jaký bych měl následky. Jste úplně vymletý, úplně. Tam jde i nejhorší o tom, jaký může mít na to traumata. Ke všemu, teď se z toho stal obrovský výbuch na internetu. Takže, ty kráso. No každopádně tohle vybuchlo strašně na internetu. Pustil se to v telce, z telky to začaly přetahovat na TikTok, z TikToku už YouTube, Instagram, všechno tohle. A našla se jak na TikToku, se našla ta holka, která je hlavní iniciátorka tohle všeho, co ji udělala, tak ta 11-letá holka na Instagramu se taky našla. A normálně se uvádí, nevím, jestli vám budu uvádět jména.
Za prvý je mi šíleně líto tý holky 11 letý, který se tohle stalo. Jako upřímnou soustrast, je mi fakt líto. Ale myslím si, že pro ní je teď i strašně náročný. Ona, uvědomte si, že ze dne na den se vám stalo tohle. Máte z toho fakt bolesti, chápu všechno. A najednou ze dne na den máte boom ještě na Instagramu. A ty čísla strašně rostou a uvědomte si, že je 11 let. To je prostě úplný nic. Já mít v 11 letech takovýhle boom na Instagramu, mě z toho drbne. Mě z toho normálně drbne ještě mít k tomu, že mě tamhle nikdo zmlátil, tyjo, fotil fotky a tak. Je tohle úplně šílený. Jako já to vůbec nechápu, myslel jsem si, že už aspoň těch 15 letý lidi mají nějaký rozum a oni udělají tohle. A aby se jako poflexili, že jsou to frajeři, dají to ještě na TikTok. To je strašný. To je šílený prostě. Tady je problém, že tohle byla partička lidí, nebo problém. Problém je sám o sobě tohle. Ale tady jde o to, že tohle je partička lidí, která tohle už dělá dřív. Jakože oni už dřív takhle ubližovali holkám. Nebo jak to říct. A prostě s tím byly problémy. A ta parta to udělala znovu. Furt to opakovala a její rodiče jsou jakoby policisté, takže to tam ududlávají, ale nemyslím si, že tentokrát to bude nějak extra ududlat. Tentokrát si lidi řekli, ne, tentokrát to nepůjde, udělal se z tohohle obrovská aféra, normálně se to nafouklo. Já to chápu samo o sobě to, ale je to prostě něco šíleného. Ty kráso, jako, je mi to líto ze všech hledisek. A nejvíc na tom je mi fakt líto té holky, která se jí stalo tohle, bude mít z toho prostě ty traumata, k tomu má obrovský nárůst čísel, kde lidi podporují sice, což je strašně od nich hezký, ale jak máš takovýhle nárůst v takhle mladém věku, se to ti prostě úplně může hrábnout, ale úplně. Pro tu holku to musí být šílený taky nátlak. Si uvědomte, že kolik lidí vás nesnáší a uvědomte, v ten moment se bojíte vyjít ven. Já chápu, že udělal něco šíleného, že je to strašný všechno, ale bát se vyjít ven už je taky, to už je taky dost za hranou za, protože ta holka se seriózně musí bát vyjít ven, rozšířilo se to všude, ten TikTok teď už bude za chvilku blížit k milionu zhlédnutí, furt to stoupá po tisícovkách a ti stovky komentů tam přidávají a ty komenty jsou nenávistné. Vidíte to i podle počtu lajků, má to prostě 11 000 lajků na 50 000 komentů. Tak si uvědomte, kolik z toho jsou nenávistní komenty. To je úplně šílený množství tohle. Ale uvědomte si to, že když jste 15 letý, tak jste to nikdy museli vidět. 15, 16, třeba 14, 15, 16. Neříkejte mi, že v 14, 15, 16 třeba vás by napadlo, že tak já nevím co, tak já třeba tady půjdu 11 letou holku za to, že mi vylila kofolu, jí tady tyjo zmlátím do krve, svlíknu jí tady, nafotím trapné fotky a dám to na internet. A ti co nejvíc zničím. A myslím si, že mi to úplně v pohodě projde. Chápete, prostě tohle, když se stane, to musela nikde vidět. Já být sociálkou, tak fakt prvně začnu u rodičů. První, co projíždím, jsou rodiče, tohle nikdy musela vidět, tu holku to nenapadne jen tak. Já být sociálku normálně na férovku projdu rodiče, co v té rodině je. Protože já v 15-16 tohle by mě v životě nenapadlo. Jako upřímně v 15-16 žral pomalu písek na pískovišti, víte co, ale ne, samozřejmě tohle berte o nic na sázku, ale chápeme se. Řekl jsem toho nějak moc a přitom nic moc, snad jste to nějak pochopili, o co jde. A jakýkoliv dotazy klaďte dolů a já vám na ně odpovím, ať se nešíří dezinformace. A všechno budu teda poctivě pročítat a odpovídat. Ještě bych nakonec chtěl říct, že pokud by se tahle holka, který se to stalo, chtěla vyjádřit, či si o tom promluvit, případně to třeba takhle dát, budu strašně rád, když si promluví a jak se stalo, co to skončilo. Aby se neřeklo, samozřejmě může i druhá protistrana, ale úplně si nemyslím, že je to chytrý, protože po tom, co jste udělali, já si myslím, že máte už svých problémů dost a úplně nevím, jak to chcete obhájit. Ovšem, abyste měli ten prostor, tak pokud chcete, nedělá mi to problém, nebudu na vás nějak toxic, nebudu vám nadávat. Máte ten prostor. Jak říkám, byl bych rád, aby tohle video vidělo co nejvíc lidí, ať se nešíří dezinformace různý, takže budu rád za sdílení, like, odběr, ale samozřejmě
hlavně drž se. Ty, který se to stalo, a věřím, že to zvládneš a všechno ustojíš. Jsi silná. Mějte se krásně, ahoj.